Sakra. Objevte spodní prádlo, které vám padne jako ulité. Dobrý den, ahoj, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu Centrál nákupák. Je pro vás obtížné vybrat si správnou podprsenku? Tak to nesmíte minout novou prodejnu Triola. Triola je český výrobce spodního prádla, který se zaměřuje na ženy s větším poprsím. Jejich specialitou jsou podprsenky, které nejen krásně vypadají, ale především poskytují potřebnou podporu a pohodlí. Objevte širokou škálu podprsenek, které jsou navrženy tak, aby splňovaly specifické požadavky každé postavy. Můžete si vybírat od klasických střihů, které poskytují maximální oporu, přes push-up podprsenky pro zvýraznění dekoltu, až po bezkosticové modely, které kombinují pohodlí a eleganci. Pokud si nejste jistí, jak vybrat podprsenku, špičkově vyškolený personál Trioli vám pomůže. Navíc má několikrát do roka každá prodejna speciální den se stylistkou, která vám najde střih i materiál, které vám budou nejlépe sedět. A navíc od ní získá každá zákaznice speciální slevu a sklenku proseka. Tak mrkněte na www.triola.cz a nebo na jejich facebookové stránky. A kdo ještě nesleduje Central Most, tak to napravte. Jsme na Facebooku, Instagramu, YouTubeu, TikToku a máme taky samozřejmě webovky. Centralmost.cz. Máte už aplikaci Můj Central? Díky ní můžete získat odměny za své nákupy. Tak stahujte zdarma na App Store a obchod Play. Věříme, že máte stejně jako my radost z nové prodejny Triola tady v Centrálu a já se na vás budu těšit zase příště u dalšího dílu našeho pořadu Centrál nákupák. Ahoj a nashledanou!